Now, what is the job description of those who lead in the church? Jaký mají popis práce ti, kteří církev vedou? That's a great question to ask a pastor. What's your job description? How would you define the role of a pastor? Je to výborná otázka, kterou se můžete zeptat vašeho kazatele. A co je tvoje práce? Jak by si popsal svoji práci? And so here you have an outline of what they should be doing. A i ve vašich poznámkách vy máte potom tu úlohu pastýře, popis jeho práce, mělo by to být na straně 10, bod 3. And this is also very much debated today, where men want to take a very academic approach to pastoral ministry. A i tato oblast je dnes velice diskutována, protože mnoho mužů by se rádo jenom zaměřilo na akademii, na akademické vzdělávání jako součást jejich pastorační služby. Where men say, I preach and everything else will take care of itself. Muži, kteří by řekli, jo, já jenom kážu a všechno ostatní díky mým kázáním v neděli se spraví samo. I counsel from the pulpit, I disciple from the pulpit. Já učedníkuji z kazatelny, já dělám biblické poradenství z kazatelny a všechno ostatní se potom stane. But think about the picture of the pastor in the Bible. Ale přemýšlejte o obrazu, který vykresluje písmo, když přijde na pastýře, když přijde na pastýře. It's not someone who just feeds like a chef, but it is a pastor, a shepherd who has a multiple of responsibilities. Feeding is one of them, but it's not the only thing. Písmo mluví o pastýřích, ne o kuchařích. Kuchaři jsou ti, kteří vaří a nic jiného nedělají. Pastýři jsou ti, kteří krmí ovce, vedou ovce, starají se o ovce, napravují ovce a uzdravují ovce. Right, so first the pastor must know who the sheep are. A tak zaprvé na straně 10 úloha, první součástí jeho úlohy, jeho práce je znát ovce. Hebrews 13:17 says that the shepherd is going to answer to God. He's accountable to God for the sheep under his care. Židům 13:17 nám říká, že pastýři jsou vykazatelní za duše ovcí, které jsou svěřeny do jejich péče. So you must know the ones under your care, and this also feeds into the idea of membership, doesn't it? A proto potřebujete znát své ovce a samozřejmě to jde ruku v ruce s otázkou formálního členství v místní církvi. In a sense, membership is like the fence where the sheep are gathered, and the shepherd knows who the sheep are that he answers for. Členství je jakousi bezpečnostní ohradou, která chrání ovce a pastýř ví, kdo je v tom jeho ovčinci, kdo je v té jeho ohradě, které má chránit, do které se má starat, které má sytit. And so the shepherd knows the sheep by name, he prays for them, he knows their spiritual health. A tak tento pastýř zná své ovce, modlí se za ně, je obeznámen a seznámen s jejich duchovním stavem. Also, he feeds the sheep. Krmí je. That's something we all realize. My všichni si uvědomujeme, že to je to, co by pastýři měli dělat, sytit ovce. But that happens on a macro public level, but also a micro private level. Ale toto sycení ovcí se děje opět dvěma různými způsoby. Na té makroúrovni a mikroúrovni, v tom všeobecném i konkrétním způsobu. For example, let's say your doctor calls you and says, I'm having a meeting with all my patients. All my patients are to come together for a meeting. Představte si, že vám zavolá váš doktor a řekne mu, potřebuji, abyste přišli na setkání, já jako doktor mám setkání se všemi svými pacienty, potřebujete přijít. And what he does is he begins to treat all the patients the same and give you all the same prescription. A na tomto setkání se ke všem svým pacientům bude chovat úplně stejně a všem vám předepíše stejné léky stejné léky. Well, it might be helpful for some, but everyone has their own unique problems, and so there needs to be individual care as well as public care. A tak ty léky některým pomůžou, že? Těm, kteří zápasí zrovna s tou nemocí, na které tyto léky jsou připraveny, ale v tomto příkladu my vidíme, že nemůžeme se spokojit pouze s tou všeobecnou úrovní, my potom také potřebujeme znát naše pacienty, v tom případě lékaře, osobně a vědět, co každý z těch pacientů potřebuje. So whereas we exposit the Word of God publicly on Sundays, we also exposit the Word of God in personal discipleship and counseling. A tak my potřebujeme vykládat slovo Boží v neděle pro celé stádo, ale když přijde na biblické poradenství, tak potom na osobní úrovni v těch konkrétních zápasech a těžkostech potřebujeme opět také vykládat Boží slovo do konkrétních situací lidí. Third, he leads the sheep as a shepherd. Za třetí, pastýř vede ovce.
Knowing the culture of the church and the needs of the people, the pastors decide what books should be preached, what should be taught. Na základě toho, jak zná svůj sbor, na základě toho, jak zná své ovečky, na základě toho, co se kolem děje, tak se pastýři rozhodují, jaké biblické knihy budou ve společenství věřících procházet. And finally, a good shepherd protects the sheep. A za čtvrté, dobrý pastýř také chrání ovce. Like we saw in Titus, refuting those who contradict. Tak jak jsme to viděli u Tita, že musí být schopen bránit ovce před falešným učením a falešnými učiteli. Guarding against wolves. A před vlky. The fourth point here is that the elders are in a plurality. There is never a single pastor or elder in Scripture. Za čtvrté vidíme, že starších má být několik. Nikde v písmu není jeden jediný příklad toho, že církev by měla pouze jednoho staršího a bylo by to v pořádku. We've already seen several passages where elders plural is mentioned. Už jsme viděli několik pasáží, které mluví v plurálu, v množném čísle o starších, které vedou danou církev, kteří vedou danou církev. Think of Acts chapter 20, Paul's farewell address to the elders plural of Ephesus. Skutky 20. kapitola, kde apoštol Pavel se loučí se staršími z efeského sboru. Now we've already talked about point 5, the equality among elders. Už jsme také mluvili o rovnosti mezi staršími v daném sboru. And you think if all the elders have the same essential job description and the same qualifications to get there, they should all be equal in authority. A tak dává to smysl, že pokud jsou dány stejné kvalifikace pro všechny starší a pokud všichni starší mají stejný popis práce, potom by z toho automaticky mělo vyplývat, že jsou si všichni rovni, že jsou na stejné úrovni. And that doesn't mean they all have the same giftedness, no. To samozřejmě neznamená, že každý jeden z nich má stejné obdarování jako všichni ostatní. Some may be more gifted at preaching or at counseling or administration. Někteří budou více obdarováni v kázání, někteří budou více obdarováni v biblickém poradenství, někteří budou více obdarováni v administrativních záležitostech. But as far as authority, there is complete equality. Ale když přijde na otázku autority, tak tam je 100% rovnost. That means with a plurality, there is no pastor or he is the pastor. He is a pastor. There are pastors plural. To znamená, když přijde potom na i to, jak mluvíme o kazatelích, tak to není, tady máme našeho toho kazatele a tady jsou ty další, ale ne, tady jsou naši kazatelé, tady jsou naši starší, tady jsou lidé, muži, kteří nás vedou. Right, so you have this concept here in the outline, the first among equals. Is that a good concept to follow? Máte ve vašich poznámkách zmíněn koncept, který je někde uplatňován, první mezi rovnými. Je to dobrý příklad? Je to něco dobrého, vhodného? Well, I don't think it's something that you impose on one man for every situation. Nemyslím si, že první mezi rovnými je něco, co bychom jakoby vložili na jednoho muže úplně ve všech oblastech. Like the man who regularly preaches on a Sunday morning is like God's anointed who is the first among equals. That's not biblical. Ten, který káže víc a pravidelněji než všichni ostatní, starší v tom daném sboru, tak to není o tom, že on je první mezi rovnými, o tom, že on je speciálně pomazaným Bohem a ostatní nejsou. For those who are equal in authority, that concept of who would be first is a fluid concept based on what's being discussed. Tam, kde máte starší, kteří jsou si rovni, tak tam je rozumění tomu, že první mezi rovnými není o tom vždycky a všude. Tahleta osoba je vždycky a všude první mezi rovnými, ale že je to fluidní, že když přijde na otázku určitého charakteru, tam možná některý z nich má více moudrosti a proto jeho hlas je silnější, někde jinde, v jiné otázce, v jiných potřebách je zase někdo jiný, kdo je více obdarován a proto je to taková fluidita, jestli mi rozumíte. For example, a man who does counseling full time, that other elders would defer to him, realizing he has more training, or the man who's gone to seminary,
The other elders would defer to him when it comes to something that's a theological issue. It's Když fluid. přijde třeba na otázku toho biblického poradenství a máte ve sboru staršího, který se věnuje biblickému poradenství nadmíru, více než ostatní, potom, když přijde na otázky biblického poradenství, tak jasně, že to bude bratr, od kterého budeme chtít čerpat, protože má více moudrosti v této oblasti. A když přijde na nějaké teologické otázky, potom rádi budeme naslouchat bratrovi, který má delší, hlubší teologické vzdělání, protože nás má čím obohatit a tak je to velice fluidní, kdo zrovna má více náhledu do určité věci a je to tak v pořádku. And that really does promote love and unity among elders when you don't have one over the other. A v takovémto případě to samozřejmě buduje i lásku, jednotu, protože nemáte nikoho, kdo by byl nad ostatními. Jsme všichni na jedné úrovni a tak, jak jsme různě obdarováni, tak potom možná někde lidé více mohou naslouchat tomu, co řekneme. And that leads to the idea that decisions that are made among elders are unanimous decisions. You don't take a vote to see who has the majority or minority. A samozřejmě to potom také vede k tomu, že když starší ve sboru dělají rozhodnutí, tak to musí být rozhodnutí, které je jednotné. A nejde o to, že máte 10 starších, oni volí a 6 starších přehlasovalo 4. But again, what is the key to all this working? It works only if you have done ordination properly, or else you have prideful men seeking ambition. Ale toto se může pouze odehrávat, pokud jste prošli procesem ordinace správně. A pokud jste dosadili správné muže na správné místo, protože jinak máte nezralé, pyšné muže, kteří usilují kdo ví po čem, pro svém vlastním vyvýšení a nic z toho, co jsme právě řekli, nebude potom možné. I remember going to an elder retreat from my home church in Alabama with the elders. Pamatuji si, že v minulosti jsem jel se staršími z našeho sboru na takové několikadenní setkání starších. And the debate was raised concerning a construction project at the church. A jedna z věcí, která se tam diskutovala, byla rekonstrukce určité části sborové budovy. And a majority of the elders were for moving forward with this project. A většina starších z toho našeho sboru byla proto, abychom se účastnili této rekonstrukce. And one of the other men, who was an older man, had some hesitancies, had some concerns. Ale byl tam také jeden bratr, který už byl věkem pokročilý a tomu to nebylo tak jasné a měl nějaké výhrady. Now, in a majority of churches, I would say probably there would be a vote and the majority would win and they would tell the minority you need to submit to the decision of the majority, but that did not happen. A myslím si, že ve většině sborů by to fungovalo tak, že by mu jednoduše řekli, hele, nás 9, to vidíme takhle, ty seš tady sám, takže uděláme to takhle a ty se tomu podřiď. What happened was an elder that was in the majority said this to the man who had concerns. Ale tady je, co řekl jeden z těch starších, který to viděl stejně jako naprostá většina, tady tomu jednomu osamělému člověku, muži. He said, I hear that you have concerns, some reservations, and if you have concerns, then I have concerns. A on za ním přišel a říkal, hele, slyšel jsem, že máš nějaké výhrady tady k tomu, co probíráme, no a pokud ty k tomu máš výhrady, no tak to jsou také moje výhrady, já taky s tím budu mít výhrady. And I thought, what a perfect illustration of what eldership should be. The humility to have such respect for another elder to say, look, if you're not comfortable, then I'm not comfortable. A myslím si, že je to jedinečný příklad pokory, která vládne v srdci těchto starších, když můžou přijít za tím dalším starším a říct, hele, pokud tebe to tíží, no tak nás to tíží taky. Pokud ty máš výhrady, tak my taky máme výhrady. So that'll be hopefully the picture as we're eating lunch together separately, to think of that beautiful picture of elders loving one another in humility, giving their lives for the sheep. A tak já doufám, že toto je něco dobrého, o čem můžeme přemýšlet, když budeme nyní se rozejdeme na oběd, dáme si polední pauzu, ale jak můžeme přemýšlet o starších, o tom, jak se starají o své ovce, že to je velice bohulibé, co může být na našich myslích, tak jak budeme mít nyní oběd.